Kristýno, jaká je vlastně vaše role v seriálu Agrometal? Tak já myslím, že moje role je vlastně pozitivní. Jako ona ze začátku asi úplně nebude působit, ale je to taková normální prostě ženská, která chce od toho chlapa trošičku víc. Takže úplně normální ženská. Přece jenom v prvním díle, ale byla pěkně nabroušená. Co třeba takhle jako nabrousit vás? Vypadáte taková v klidu, vyzenovaná. Ne, já to musím opravit. Já musím opravit svoje předchozí, který navazuje potom na tohleto. Takhle. Moje postava je žena, která chce mít toho chlapa, takovýho, jaký byl předtím, než se spolu vlastně dali jako úplně dohromady, jo? Takovýho toho, co hrozně jako obletuje a vymýšlí a dělá překvapení a takový ty věci. A pak se radikálně změní, když už je ve vztahu. Takže taková je Marta. A jaký máte třeba zkušenosti vy tady s tímhle, s tím? Protože každý si vlastně projde potom časem ve vztahu takovou jako proměnou, že není to vždycky jenom nošení dárečků a časem ta zamilovanost je posunutá někam jinam. No, zkušenosti mám určité. Taky bych o tom mohla napsat seriál. Ne, to samozřejmě. To se budem těšit. No, jasně. Ne, já myslím, že každá ženská má takovouhle zkušenost a vlastně i někdy každý chlap, no, tak jako tak to prostě je, no, že ty růžové brýle spadnou a teď je otázka na tom páru, jestli mají tu vůli to zase vrátit zpátky, nebo ne. No. A je třeba něco, co se u vás ve vztahu změnilo? Jako já vím, že když přijde do vztahu dítě, tak to je velká změna už sama o sobě, ale jestli třeba je něco, co vám chybí, nebo naopak, co přibylo pěknýho? Já mám spoustu věcí, které mi nechybí. Jo, třeba ty dny samoty, nebo takový ty kocoviny raní, jo. To jsou taky věci, které mi rozhodně nechybí. A jako měla bych říct asi, že mi chybí spánek a takovýhle tyhle to, ale to není pravda, no. Já jsem prostě tak nějak dost šťastná v tomhle tom. A jak se vám daří kloubit vlastně tu mateřskou roli a tu hereckou a to nějaký pracovní vytížení? Tak to byste si asi byste měli zeptat mých dcer a partnera, ale já myslím, že je jako dobrý, že asi to zvládáme nějak, protože jako byť žijeme na půl cesty mezi Prahou, Plzní a Ostravou, přijíždíme dvakrát, třikrát do měsíce, pořád se stěhujeme, máme prostě prakticky zabalenou v kufrech, nebo máme ty věci třikrát, takže to jako jde, ale já si nedokážu představit, že bych žila na jednom místě, jo, třeba, nebo že bych žila takhle jako v jednom baráku, v jedných hudlicích, nebo jak se to jmenuje, tak to bych nepřežila. A měla jste to tak vždycky, že jste byla takovej cestovatel? Já myslím, že jo, určitě, no. Určitě to mám takhle jako od dětství, no. Četla jsem to tedy o vás, že jste si prošla docela traumatizující zkušeností, když jste byla v pubertě zneužitím, je to tak? Děláte třeba tady v tomhle ohledu nějakou osvětu, nebo jestli jako vůbec o tom třeba jako veřejně nějak mluvíte? Já myslím, že o tom veřejně mluvím, no. Takhle, když si zadáte moje jméno do vyhledávače, tak je to poměrně druhá asi věc, která vyjede napřed jsou prsa a pak tohleto. A takže jako jo, úplně v pohodě. Co se týče osvěty, tak já se zapojuju do různých spolků, které už jsou, už fungují, tak je podporuju samozřejmě, mluvím o tom, protože to je to nejdůležitější vlastně, jak se dá porazit ten démon. Takže vlastně myslíte, že čím víc člověk, jako, nebo čím otevřeněji mluví o tom problému, tím vlastně sám sebe nějak jako léčí? Tak to záleží na každém člověku a jestli mu to skutečně pomáhá. Mně tohle to třeba pomáhá. A máte dvě dcery. Budete někdy jako připravená o tom s nimi třeba otevřeně mluvit, co se vám stalo? Protože věřím, že určitě budete velmi chránit. Tak já mám nejenom dvě dcery, ale mám i čtyři sestry, takže ty už se prošly tady tímto krizovým obdobím, jak bych to řekla, křehkým a tím jsem to říkala otevřeně a mluvila jsem s nima o tom a myslím si, že že to vědomí toho, že se to prostě děje a že svět není růžový, jim docela jako pomohlo.
A myslíte si, že třeba vaše děti půjdou jednou ve vašich stopách? Vím, že jsou ještě maličký, nebo jaký byste vlastně na to měla názor, kdyby se rozhodli, že budou herečky? Jo, takhle, já jsem si říkala, v jakých stopách, jo? No, ježiš, no, klidně, jako mně to je úplně jedno, hlavně ať budou šťastný, nebo ať jsou v tom, co dělají, šťastný.